čeká i závěr extraligy, finále národního poháru a také bitva v evropském vyzývacím poháru proti Karviné. Čtvrtfinálový los svedl dohromady dva české týmy. Tuzemská házená tedy má jistotu postupu mezi nejlepší čtveřici. Zároveň ale sami hráči Dukly přiznávají, že ze vzájemného souboje se Slezany velkou radost nemají. To je velký neštěstí. My jsme s Karvinou loni hráli 7 zápasů, letos kdybychom chytli v play-off hráli na 5, tak hrajete třeba 10, takže za dvě sezony 17 zápasů a chytíte ve vyzývacím páru. Bohužel je to trošku nešťastný. Jako pro mě osobně je to takový zklamání. No. Chtěl jsem si zahrát prostě proti jednomu z těch řekněme top na prostě pro tu naši úroveň zahraničních týmů. Bohužel to nevyšlo. Samozřejmě evropský pohár nehráme proto, aby jsme hráli s českými týmama, se kterými se vlastně setkáváme celý rok, ale bohužel los nám takhle přiděl Karvinou a je to tak, jak to je. Chceme postupit určitě do dalšího kola. Dukla i Zubří v předchozích utkáních vydatně stříleli. Pražané porazili Kopřivnici 39-32, Valaši zase maloměřícím uštědřili debakl 37-16. Před začátkem vzájemného souboje se tedy dali čekat další gólové hody. Ty měli produkovat hlavně Vojtěch Pacl a za hosty reprezentační křídelník Miroslav Jurka. Jenže už vyrovnaný úvod střetnutí ukázal, že prim budou hrát gólmani. Zuberská dvojice Milan Marina a Šimon Mizera a Tomáš Petržala na straně domácích. Brankář vojáků deptal hlavně Miroslava Jurku a mstil se mu za listopadový zápas na Valašsku, kde museli Pražané zkousnout porážku o 6 branek. Začátek byl vyrovnaný, ale jak říkám, pak jsme nedali šance. Já osobně jsem dneska nedal ani nevím kolik šanci. Bohužel to se stává, ale jdeme dál. My s Mírou jsme byli v reprezentaci, jsme spolu hráli, něco jsme ostříli, takže už se člověk takhle zná a kluky vždycky rád vidím a je to příjemně vyhecovaný, že se snažíte dát co nejvíc gólů, chytit co nejvíc rána a zrovna s ním, s Tomášem Řezničkou a s těmihle klukama, co jsem hrával, tak se vždycky rád vidím a v tom zápase je to fajn. Dukl nastartoval k vítězství závěr první půle. Domácí odskočili na rozdíl 4 branek díky rychlým protiútokům a skvělému Petržalovi v brance. Od těchto chvil provázela zápas velmi vypjatá atmosféra. Hosty totiž podporovali tradičně hlasití fanoušci, kteří je hnali kupředu a kritizovali výroky rozhodčích. My jsme zvyklí, že většinou i doma vlastně hrajeme jako hostující tým, protože na moc fanoušků nechodí a ani nejsou nějak extra zvučný, takže už nás to myslím ani nerozhodí. Napětí na tribunách gruzínské haly dost možná ovlivnilo i sudí, kteří nasadili přísný metr. O žluté karty, vyloučení a 7-metrové hody tedy nebyla nouze. Myslím si, že to bylo hodně přísný, ale nastavili to tak, že jsme to museli přijmout. Každý takový ten zákrok ze zadu nebo lehce ze strany byl netrestaný, takže myslím, že to bylo hlavně těma. Samozřejmě oba týmy chtěli vyhrát, takže bylo to víc agresivní to bylo. Po návratu ze šaten vynikal znovu Tomáš Petržala. Ten místě vypadal, že prostor mezi třemi tyčemi začaroval. Během druhé půle inkasoval jen 8 branek a výrazně pomohl svému týmu k vítězství. Závěr střetnutí rozhodně nenabízel žádnou házenkářskou hitparádu. Hosté rozezleně komentovali časté zásahy rozhodčích, které rozkouskovaly poslední minuty. Celkově ten zápas jako měl hodně technických chyb. A pak ke konci se zdá, že ty obrany možná fungovaly jako bezvadně, ale ke konci už taky tam obě dvě byly jako hodně děravý. Dukla nakonec vyhrála 24-18 a pojistila si druhé místo v extralize. Pražané mají dvě kola před koncem, tříbodový náskok právě před Zubřím a v závěru je čekají dva souboje s týmy ze spodních pater tabulky. Nejprve zajíždějí do Brna, poté hostí Maloměřice. Valachy naopak čeká doma nové veselí a závěrečný souboj v Hranicích. Už je to zklamání, dneska jsme chtěli vyhrát, ale na 18 branek se nevyhrává a Tomáš Petržela to dneska zavřel, předvedl perfektní výkon a chtěl bych pogratulovat Dukle.